se, já jsem Joši Vedenka, ale jsem Joši Vedenka z Minecraftu, z dalšího Destruction Simulatoru s Martinem. Ahoj. A dneska budeme konečně pokračovat dál, dneska konečně půjdeme do nových zóny, takže za 2500, bum, je to tam, tamhle máme resetový tlačítko a Martin už to ničí, ty gráso, magor. Ale ještě předtím, já ještě teda jako předtím, než tam jako půjdu, tak já si koupím teda jako grenade launcher, nevím jako jak Martin. Já to si ho koupím. Bych mohl taky. Oh. Jo, já, když už máme vyplý teď ty magnety, tak teoreticky bychom mohli, co? Jako teoreticky jo, ale počkej Martin, já jsem si koupil ten grenade launcher a mám na F-ku jako v druhé ruce, mám granát. Počkej, jak to funguje? Wow, a tak to dělá daleko větší damage. Počkej, já si zapnu magnet, protože to bude daleko lepší. Advancement Stone Age. Jak to mám jakože brát? Proč mám sakra Stone Age? Dostal si cobblestone. Aha, jo takhle. Zajímavý. Nicméně lidi, samozřejmě jak to znáte, pokud tady bude, dejme tomu třeba 1000 lajků jako minule, tak to bude vážně úžasný. Minulý díl se nám strašně líbil, takže jsem zvědavý, jak tady budeme dneska ničit ještě v tomhle díle, hej, takže asi tak. Jdem se do toho vrnout, jdem tady ničit, Martina, jde nič na mojí straně. To je špatný. Počkej, tady jsou všude ty bloky, tak ty bloky bych ti mohl sebrat, hej. Nice, aspoň něco. On je tam Martin nechával. Nice. Jaký bloky? No, tady se povalovaly bloky, třeba tady, hele, například Martin, když zajdu sem, tak tady si úplně vynechal všechny jo, bloky. Jo, takhle, jakože jsem to nesebral, aha. Právě, voj, některé věci se ti sice přes ten magnet seberou, ale některé jako koukám, že ne. Což je zajímavý. Což je blbý. No, asi tak, jinak už máme koukám stejně, jakoby prachu, což je celkem fajn. A víš co, jak je dobrý, že ty můžeš přepínat mezi těma zbraněma, protože oni jedna ta zbraň se ti resetuje a ta druhá zbraň tu můžeš použít hned, jakoby, víš co? Jo, jasný, chápu. To je taky dobrý. Vypadá to fajn, ty gráso, musím říct, že ten simulátor mě baví možná víc než ten mining, protože ani regulárně něco pořádně ničím. Jako ano, to je pravda. V miningu jsme ničili málo, tady ničíme více. Ok, hej, já jdu asi si sebrat, nebo asi si koupit spíš nějakého dalšího peta, protože stojí další pet, stojí 2500. Takže jdu to schválně zkusit. Teoreticky bychom mohli. Já bych ještě si ale viděl, abych měl přesně na dva. Možná ty dva by byly lepší, kdybych měl právě. Takže já to ještě jen rychle poničím všechno. A skoro už mám, hej. Tak, já se otevřel. Co máš, co jsi dostal? Šmeláka! Ty máš šmeláka? Počkej, mám 5 táců, takže já to jdu za tebou. Já mám zase to, hunger, podělanej. Víš, že jsi nepotřeboval jenom ty 4, ono to stojí 2000. Aha, já myslel, že 2,5 to stojí. Počkej, co to? To není šmelák! Ty máš pštrose! A tohleto je podle mě nějaký podělaný buď obří mravenec, anebo... komár. No to je teoreticky pravda, že by to mohlo být mravenec. Nevím, jako, pana Tomy si nevyznám. Jako jak to běhá? Čuš na něj, jak běhá. Jak retard. Bože můj, okej, okay, hele, další, hele, kupuju si schválně, co dostanu. Oh, já mám motýla! Oh. My chcem motýle. my chcem motýle. Mám z něho spíš dvojku, hele. Oh, nice. A schválně dalšího peta. Martine? No? What? Vlkodlak. Čum na něj. Arr. Kámo, a ten vypadá dobře. Co jo, ty máš možná tu lag dvojku. Já mám lag, no, právě. A ty nemáš lag. A já nemám less hungry. Jasně, no ten hunger ten by se mi celkem jako hodil, no, to by bylo celkem fajnový, no. Hele, já právě že už nemám ten food poisoning, aha! To máš díky tomu hungeru, no, to je dobré. To je hodně dobrý, jej. Wow. Jdeme to tady všechno pořádně ničit. Tohleto... Yes. A je to dobrý, že můžeš takhle furt neustále přepínat mezi těma zbraněma, že to je takový rychlejší potom. Regulárně tady ničení těch aut mě teda fakt jako baví, musím říct. Ne! Martin mi ho chtěl sebrat. To nesmím dovolit. Jak to tady ničí, ne? Jak už taky to dělá, že je přímo pod tím, ne? Aby mu ty bloky přímo šly
pod ksicht. No tak si... Se mi to ukradl, no. Doháje. Jsem mu poradil jednu dobrou věc, tyjo. Já tady to auto si beru. Boom, dobrý. Psych. Hele, mohli bychom si další pety možná koupit už zase. To je teoreticky pravda. Já dám reset. Vlastně, já jsem říkal, že dneska v dnešním díle bychom si mohli koupit právě pety nějaký, tady tyhle ty rare pety. Já ty máš hele! Taky, máš taky vlkodlaka, nice. Já už mám všechny. Já musím ještě teda taky koupit jenom jednoho a budu to mít. Jo, mám taky, hele. Speed dvojku. Počkej, to je speed. Počkej. A já potřebuji ten hangar. Doháje, já nechci speed, já speed už mám, já chci ještě ten hangar, boha. Oh, počkej, ty mám něco, co nemáš. Ne, jo, mám toho štrose, ale on vypadá jinak. Jo, on vypadá jinak. On je černej. Wow! Ale ty se pak podívat, on je fakt černej! No určitě, rasisto. Co? Lidi, napište do komentářů, jestli to fakt vidíte, že je černej, nebo jako jenom jestli já to vidím, jako, protože já ho vidím jako černý, jo. No tak jako tady to video se pro dostane demonetizaci to. Ne! Boha, jen to ne. No pojď se podívat na mýho pštrose. Hele, tady mám pštrosa černýho. Jak máš ty červený oči, jako kdyby byl zlej? Satan je to. Prostě největší satan, ty kráso. Wow, hej, počkej. Satanáš náš. Ano, přesně tak. Teď těch koňů docela dostávnečko, jak se vyň, hej. Wow, nice. Počkej, Martin, jak to, že máš 12 000? To, jako jak si představuješ, Martine? Ně. To jako, není dobrý. Já dám reset, hej. Jasný. Jsi koupil novou zbraň, jo, co máš? Exploder. Boha, kolik stojí, že? 10? 10. Dva je. Mám 6700, já jdu na druhou stranu, Martin mi to tady bere, to je hrozný. Boom, jo, takhle se bude vydělávat daleko líp. Ale jo, to s tím se vydělává, to se to prolíp, no. To mu věřím. Že jak to furt tady se ničí pod tím, tyjo, proč? Dobré. To je ta exploze jako velká, nebo jako WTF? Jak to tady už taky ničí, ne? Dobré. No pozor, teď jsem ty bloky nechal tobě. A, to je dobře. Tak to má být. No, no jako, určitě. Ničit můžeš, ale všechno jde jako do mé peněženky, takhle to má být. Jinak teda rare pety kupujeme taky už? Jako můžem, teoreticky, bylo by to celkem fajn, já si koupím ten exploder. Wow, ok, vypadá to fakt jako zajímavá zbraň. Co tam vůbec máme dál, pak je tam za 50 000 a za 100 táců, to už bych si rychlal ještě tak na příští videjko. Jasný, no, to 100% nestíháme v tomhletom. A pak tady C4 dokonce, tu C4 bych taky možná zkusil, hele. Hele, tam je tam pak za to, za... Taky, za stojnou cenu. 15 000 vajíčko, takže... Za 15? Za 15. Wow, to je docela dost, jako, abych se přiznal. Jako je, no, takže... Koukám, že tohoto hází taky TNTčka. To není teda na granáty, jako předtím. Není, no. No tak tam to byl vysloveně granát launcher, takže... Jo, jasný, no. Ale že jakoby, já jsem si myslel, jestli náru nebude házet ty C4, jsem si myslel, no. Jasný, no. To by bylo celkem jako zajímavý. A dává to teda daleko větší damage. Nebo jako expozi jako daleko větší mě přijde. Jo, chápu, no. Wow, tak už máš... Počkej, takže já si teda jdu rare egg. Okej. Okay, a co jsem dostal? Co jsi dostal? Co to bude? To je? To je nějaká ryba. Ryba? Ryba. Ryba to prostě je. Je to ryba. Takže Martin je teďko momentálně rybář, jo? Přesně tak. Martin se pohodovej rybář. Martin se spolčil s Mikem Pánem, jsem jako chtěl říct, no zrovna. Hele, počkej, já mám taky 15 táců. Počkej, ukaž tu rybu. Ukaž to, zastav se, Martine. Ukaž to. The Mechoun! Regulárně Mechoun. Na pera. Martin má takovou zoologickou tady má. Přesně, no to už, tu má za chvilku i ty, no. No.
Hele, tak já jdu koupit taky, jo. Jdu koupit taky dalšího peta schválně. Co to tady teda bude mezi těma rare petama? Za 15 000 už je dost, když to tak vezmem. Já mám kraba! Můžem dělat crab rave! Co máš na krabíkovi? Run, speed mám. Wow, kam jsem rychle jak sviň. Pěkný. Ty krás, mám modrýho kraba teda pro info, jo. Docela fajnovej krab. Nice. Tak, já dám reset rychle. Až můžeme zase pokračovat v ničení. Je vždycky zajímavý, že když dám reset, tak Martina vždycky vidím seklýho, protože ono to fakt jako... No, ono to chvilku trvá, než se to zase načte, no. Právě, než se načtou ty bloky. Data hráč, ty data blok... data bloku. Data bloky. Dobré, je taky super na týdy zbraně, že se to daleko rychleji reloaduje, což je super. Hej, pojď. Ne. Hej, neber mi to, sakra. Hej, ten reset bude muset dát už daleko rychleji, ty kráso, musím říct, jako že jo, jako, no. Už teďko tady máme úplně skoro všechno zničený, což je teda na prd. Takže to je stejně jako v těch dolech. To je teda pravda, no. Hele, Martine, vidím to tak, že teďko si oba dva ušetříme teda 15 000, což ty už teda vždycky, ty už těch 15 táců máš. A... Prostě tak. A nebo už teoreticky můžeš jako pomalu začít šetřit na další zónu, vej? No. No, já bych to nechal půl na půl, jako nechci, aby to dopadlo jako mining simulat. chápu. Ne, já si dám srandu. Ale, no, jo, jasný, jo. Dáme to půl na půl, no jasný. Jenom jsem chtěl říct, jo, počkej, pojď, jdem si koupit další pety, hej. Ty máš 32, já mám 21, tak já jdu koupit jako prvního, schválně, 15 000. Co to je? Mečoun! Less hungry, no, ne, počkej, to není mečoun. To je pstruh, ne? Že to je pstruh? Nebo co to je? Já neznám ryby, já taky ne, já znám, že prostě to je ryba, létající ryba. Dobře, mám létající rybu. By the way, otevíráme no. Rare, nebo můžu až epic? Ne, epic až, a fakt až příště, hej jo, epic až příště. Jasný, to, no. To stojí hodně, co máš, taky rybu máš, co? No, další. Další rybka. Což je teoreticky jako fajn, že když se tak vezmeme, ještě Martin nemá do posledního. Co to tam máš za žralka, kámo? What? Já jsem právě teď buklej, no dobrý. Ty se regulárně fakt dostal žralka. Ale nemáš ten speed trojku, já nemám zase luck trojku, hej. Wow. Hele, já nemůžu si ho claimnout. Můžu. Jo, jde to? Ty kráso, jako na féra? Mít žraloka? To je hodně dobrý, jako nečekal jsem, že tady můžete mít takhle žraloka. To se mi na féra líbí, hej. No dobré. Ježiš, já použil teď omalem špatnou zbraň na chvilku. Okej, okay, až tak. Jsem teď použil na chvilku ještě ten grenade launcher. A tak jako můžeš mezi tím furt přepínat, že jo, ono to je jako fajn. Když se tak vezmeš. Bum, yes. No to je docela fajn, když takhle mezi tím můžeš prostě přepínat. Good. Tak víš ty co, uděláme to jednoduše. Oba dva si koupíme posledního peta. Doufejme, že dostaneme oba dva to, co prostě potřebujeme. Přesně tak. A uvidíme ty kráso, jak to dopadne, hej. Pojď, běž koupit posledního peta schválně. Kolik stojí tady? Přesně zrovna? Tak. 25 000, to je celkem v pohodě, si myslím. Tak běž, kup to. Pojď. Jo? Co to je? To je lizard. To je... Lak trojka. Jo? A já potřebuju speed. Tak dobře, tak teď já, jo. Co to bude? Delfín! Mám luck trojku. Já mám všechny, yes! Jo, delfína. Paráda. Ach jo. OK. Tak dobře, Martin teda bude evidentně ještě muset asi do příště teda si udělat posledního peta. Ale teda musíš dělat to delfína, takhle, že mám teda všechny, já jsem za to rád. Ale... OK, lidi, já myslím, že tady by se to teoreticky mohli asi ukončit dneska. Protože příště už jako půjdeme do další zóny, do poslední zóny. Bude to celkem fajn. Takže asi tak, doufám, že vám líbilo, pojďte like. Uvidíme se příště u posledního dílu z Destruction Simulatoru a asi tak. Tak jo, mějte se, čus. Ahoj.